Kam prchnout ze světa lži králů, pahrabat rádoby baronů, ničení? Do lesů? Do pouští? Vždy skončíš na nule počátku, snad skrýt se do geta, čekat na rabat v železobetonu mlčení. Prostředník na spoušti a oko strnulé v kukátku střílny. Smích bez zubí nad slepou municí věd, kterým utěli poentu, verbálních kastrací, půlvětí vyrvaných z kontextu, významů naruby, jež tlejí v márnici, nad spány šakaly za plentu, na schnilou madraci neživých, vylhaných protestů.